technik a zvukař se pokusí to nastavit. Tak ještě jednou, milí vážení hosté, dobrý večer. Pokračujeme v cyklu přednášek na téma, co je architektura, což je téma, která vymyslela zde přítomná Iva Dvořáková, která také sestavuje, jak víte, program. Dnes bychom moc rádi přivítali paní architektku Lenku Křemenovou ze studia A1 Architects. Doufám, že jsem to nespletl, protože ty už jste o jednu generaci mladší než já, tak pro mě už ne až tak blízká generace, jako byly třeba Jakub Cígler a Josef Pleskov, které jsme tady taky uvítali. Nicméně myslím, že to zajímavější bude prezentace paní architektky. Sám jsem si díval na webové stránky jejich ateliéru a myslím, že je to to, co vás může zajímat. Mimochodem, paní architektka je absolventka z Vysoké školy umělecko-průmyslové z ateliéru profesora Jindřicha Smetany. Jenom pro zajímavost, byl tady minulý týden jako člen poroty té soutěže na vyhlídkovou plošinu pro Pentu. Takže i tak se si navzájem propojujeme. Přednáška bude trvat něco přes hodinu, potom je zase jako vždy volná diskuze. Budeme se těšit na vaše komentáře, dotazy, na bezprostřední diskuzi, která je vždy nejlepší. A teď já už bych si dovolil předat slovo Ivě Dvořákové, která zase bude dál přednášku moderovat, technicky řídit. A vítám tu ještě jednou paní architektku Křemenovou a držím palce, aby se přednáška povedla. Takže dobrý večer, taky vás tu ráda vítám. Chtěla bych poděkovat panu profesoru Mikuláši Hulci za to, že mi umožnil tady tyto přednášky vytvořit, nebo tento program, tento cyklus přednášek vytvořit na půdě Fakulty stavební. Pak bych chtěla poděkovat spolku AS+ a samozřejmě oboru A+S, programu A+S na Fakultě stavební ČVUT. Lenka Křemenová pochází nebo pracuje v ateliéru s názvem A1 Architects. Jejím partnerem v tom ateliéru je David Maštálka. Počátky tohoto ateliéru se píší někdy v roku 2003, kdy začali dělat první projekty a později se studio sformovalo v roce 2005. Mezi jejich známé realizace pochází třeba interiér barů v kině Aero, dále dlouhodobá spolupráce s firmou Botas na interiérech a prezentacích jejich výrobků, plus třeba vlastní dům architektů a jejich signifikantními projekty jsou čajové domy. Takže jsem moc ráda, že tady můžu paní architektku přivítat a užijte si přednášku. Dobrý večer, moc děkuji za pozvání a za to, že pořádáte takový skvělý cykl architektury. Tak, podtitul přednášky Velikost není osud, velikost je volba. Týká se to měřítka toho, co děláme. Asi dneska nezodpovím, co je architektura, ale spíš jsem připravila tu přednášku tak, aby bylo zřejmé, o čem přemýšlíme, když pracujeme v ateliéru, co nás inspiruje, co nás zajímá a co nás dráždí a jaké máme otázky. Teďko teda asi to vůbec nebude na ten projekt. Tak technická pauza. Tak nejhorší to zvládneme odsud, a tady to taky nezvládne. Tak já bez obrázku to asi nezvládnu.
zkusíme s tím. Já bych chtěla začít touhle malou stavbou. Je to, možná si tušíte, chata slavního architekta 20. století Le Corbusier. My jsme kdysi udělali takovou cestu po Francii, po jeho ikonických stavbách a poslední, co jsme navštívili, byl vlastně jih Francie u moře, kde teda on bohužel zemřel, utopil se tady na svý chatě, když byl. A tohle potom, co jsme viděli Rončan, Unité de Bétasio, tyhle úžasné stavby, které jsou nekompromisní, tak jsme si sedli tady na tu zítku a vlastně jsme si uvědomili, že tady to místo je pro nás asi nejsilnější. To je paradox, protože tohle je takováhle bouda, kterou možná někdo, když se bude ptát, co to je architektura, ani nepovažuje za architekturu. A tady jsme se sami prošli, tak je. A to, co nás jakoby zpětně spíš napadalo, že oproti těm úžasným ikonickým stavbám, tohle místo a tahle bouda na vás neklade ty otázky, abyste se ptali potom, co architekta, vy opravdu užíváte to místo a tahle drobná stavba je akorátní vlastně nějakým backgroundem, pozadím toho života, který se tam odehrává. A vlastně nám postupně pořád dochází, že to je něco, co nás zajímá, když vytváříme návrhy domů a interiér. Tohle už není bouda žádného slavného architekta. My když cestujeme, tak vedle ikonických domů nás zajímá lidová tvořivost. Když se řekne lidová tvořivost, když představíme lidovou architekturu, krásný roupenky, ale vlastně současná lidová tvořivost je třeba tohle. A můžeme se tomu smát jako architekti, ale to jsou vlastně lidi, pro který pracujeme taky, minimálně ve veřejném prostoru. A na té lidové tvořivosti nás hodně baví třeba takovéhle hybridní propojování garáže se skleníkem nebo kadibutka a holubník. No, to je prostě nepřekonatelné podle mě. Doufám, že jednou něco takového taky vymyslíme. Vedle té lidové tvořivosti je vlastnost, kterou moc domů nemá. A to je vlastně něco, co by se dalo pojmenovat jako dotykovost. Tohle je podle mě barák, který prostě vybízí k tomu si do něj lehnout a trošku jako si ho ošahat. Je to tradiční islandský dům, který takhle vypadá zezadu a zepředu je to vlastně vždycky nějaká skrumáž různého počtu takovýchhle chaloupek, které jsou izolovaný těma trnama a trávou. A vlastně tenhle ten obrázek ilustruje další téma, který je vlastně architekt domů. Že? Když dáte dítěti nakreslit dům, tak přijde s nějakou takovouhle boudou. Je to tam. Zase je to jakoby zjednodušení, je to kliše, ale je to kód, který ta veřejnost vlastně nese a musíme s ním jako architekti pracovat. Ne? Takže pak, když někdo dělá boudy pro kočky, tak vypadají nějak takhle. A na druhé straně země koule prostě v Japonsku, že jo, ty lidi, kteří žijou tady v tom a měli si to otevřít v obchod, tak potřebovali prostě tomu jednoduchému pravdivému skeletu prostě dát svoji tvář, svůj charakter. No zase, prostě dá se tomu jako posmívat, ale je to podle mě důležitý vzkaz architektů třeba tohle budovy. Tohle už je skok někam jinam. To je téma, který nás hodně zajímá. Je to tradiční čajový dům, jeden z tradičních čajových domů, někdy kolem 16. století postavená v podstatě chatrč, která v sobě skrývá na centimetry, milimetry dokonale promyšlený interiér, který slouží k čajovým obřadu, ale především setkání lidí. Proč to ukazuju, je i vlastně takové propojení s tím, co jsem ukazovala na začátku. To by se jenom boudu, kterou prostě pojel jako takovýhle srub a vevnitř
je takhle dokonalej, vestavěný interiér, protože ta bouda je malá. Stejně jako ten čelový dům, tak je opravdu svědomitě promyšlený na každý milimetr. Bohužel se nám tam nepodařilo dostat, to jsem si člověk opravdu objednal. Tohle je pro nás opravdu důležitý ten. Navíc u toho čajového domu je opravdu ta velikost kolem třeba 2-3 metrů čtvereční. A to je pro nás jakoby z evropského pohledu třeba velikost většího záchodu. A oni to mají jako hlavní místo, kde se mají spolu třeba přátelé setkat a trávit několik hodin a cítit se tam hodně dobře. Takže do dneška je to vlastně výzva pro současný japonský architekty. Není to jenom minulost. Tohle je jeden z prvních čajových domů od Tada Amda, překliškový čajový dům. On dělá samozřejmě i ten svůj beton, než tohle je betonový čajový dům s jasným rukopisem. Pak čajový dům může být úplně jinak od Terunobu Fujimori, který je připojený vlastně k rodinnému domu. A je to taková výspa vlastně toho, kde se můžou na nejvyšší úrovni setkat se svým přáteli. No a to téma právě toho měřítka, propojení s exteriérem a materiálu a detailů vlastně zajímá lidi i na západě. Tohle je Charlotte Perriand, autorka, původně taky spolupracovnice Corbusiera, tohle, když už to byla stařičká dáma v 90. letech v Paříži, taková dočasná instalace její interpretace čajového domu. Tohle je diplomka Davida Maštálky, s kterým spolupracujeme a žijeme už několik let. Po cestě, kterou jsme udělali po Japonsku a vlastně už jejím důvodem do téma čajový dům, se rozhodl jako diplomku postavit čajový dům, protože samozřejmě to měřítko takhle malý stavby neodpovídalo tomu, co si představujeme vedoucí ateliéru za diplom, ale s tou stavbou nakonec, když to bylo kontroverzní docela téma, tak s tou škola souhlasila a na zahradě vlastně byla postavená taková věc. Tady je pár takových ideologických fotek už z toho hotového stavu. Já bych, tohle je interiér. Já tady je důležitý říct, že pro bytí v tom čajovém domě je důležitá možnost i se kompletně uzavřít a odříznout se od toho světa, ať už to je pro přemýšlení nebo pro povídání s někým blízkým. A proto pro nás vždycky bylo i těch dalších čajových domů, které jsme navrhovali, důležitý, jak přivést světlo ze zhora, když mám zavřený těch otvor. Aby to nemáhlo vlastně měřítko té stavby, no to vypadá jako normální dvoumetrový dveře, ale to je asi metr. Takže ta kopule je vlastně až dvoumetrová ve svém průměru. Je to maličká věc, ale díky velká zkušenost pro nás vlastně s tou jednoduchou geometrií toho kruhu, který je opticky neuvěřitelný větší. A to byste vlastně řekl, jak to funguje vstup a měřítko postavy. Doris v podstatě vyfocený ze zhora tím světlíkem. Když se David rozhodoval, že bych chtěl navrhovat čajový dům, tak v Čechách je spousta přeložené literatury, opravdu těch tradičních textů. A z toho člověku vyplyne, že už na tom není co navrhovat, že už to prostě bylo všechno řečeno, že to má tak pevný pravidla, že to nejde. Naštěstí se podařilo, podařilo jsme to v Japonsku setkat s Terunobu Fujimorim, který hrozně osvobodil to přemýšlení a řekl, čajový dům je čajový dům, když má malý vstup a ohniště, protože na ohništi si uvaříte čaj a ten malý vstup má takový dva zajímavý aspekty. Jeden je tradiční, že v podstatě, když vstupovali samurajové do toho čajového domu, tak se museli odzbrojit. To znamená, že to je vlastně taková první, bych řekla, japonská demokratická stavba, kde si byli všichni rovní, protože byli odzbrojeni. A druhá, která funguje neuvěřitelně, když vstoupíte do malého prostoru malým vstupem, tak ten prostor musí být. Tohle to je začátek stavby. Teď bude takový slide, série slajdů procesu toho, jak se stavilo. Strašně moc pomohl Davidovi náš spolužák, sochař, tesař a nejradši se označuje za zahradníka Vojtěch Bilešič. Tohle je vlastně místo původního kompostu, tam se člověk domek umístil.
Dali se vybrat na tu hlavní nosnou konstrukci dubový fošny, které se pak porcovaly takhle na zahradě, na jednotlivý řezivo a v nich se vlastně dávaly dohromady takovýhle nosní sloupy. Chtěli si vlastně David s Vojtou vyzkoušet ty různý téměř jako tradiční japonský spoje, to byla spíš taková zvědavost, než by to bylo opravdu to klasické japonské tesařství, ale taky to bylo hodně zajímavé. Tohle z toho, jak se sestavovala ty hlavní sloupy z toho dubu. No tohle byl strašně důležitý moment, to je právě Terunobu Fujimori, kterýho jsme potkali rok předtím v Japonsku a pozvali jsme, aby udělal přednášku v Praze, už to je teda dávná historie 2008. A jsem teda jako překladatel ředitel Českého centra Petr Holý a v rámci toho cestování po České republice, protože ta přednáška byla i v Brně potom, jsme požádali, Fujimori se podíval na naší zahradu a zkouknul, že přípravu toho čajního domu a pak se stal vlastně oponentem Davidové diplomky, což bylo úžasné, protože sám je autorem několika čajových domů. No a je taky opravdu jako nezmar, v té době asi 65letý pán. Tam přišla vlastně debata na to, že by David chtěl vyzkoušet opalovanou fasádu tomu čajovému domu. A máte tady někde prkna prostě a zalít do této šílené garáže, vytáhne tam tyhle ty tři prkna a rozhodl se, že nám ukáže, jak se to tradičně dělalo a dělá, nebožka v Japonsku. Takže z těch tří prken udělal takovýhle trojboký komín, svázal ho dvouma drátama. V podstatě chtěl k tomu už jenom rukavice a jeden vlastně dvojlist novin. To se všechno podařilo, noviny se nacpaly tady ze spoda a v podstatě, když ty prkna jsou suchý a dost chlupatý, tak tím, že se zapálí zapalovačem nebo jednou sirkou, tak do několika sekund prostě vzniká komínový efekt a takovýhle perfektní požár. Tomhle tam bubnačku pak jel na přednášku do Brna. To vůbec jako neřešil. A my jsme jako měli trochu strach, protože to vypadalo tady s tím plamenem nebezpečně. A on si to hrozně užívá, takhle já ty tradiční řemesla. V podstatě po pěti minutách rozvázal tyhle si dráty a tím, jak se to rozpadlo, tak se to samo uhlasilo. A v podstatě tohle jsou prkna hotový pro to, až teda skladno osadit na fasádu jakýhokoliv. Proč se to dělá takhle? Jedna věc je, že je třeba zajímavý vůbec jak získat takhle jednoduše zadarmo černou barvu na barák. Ale ten důvod hlavní je, že vlastně to umrtvený dřevo tím ohněm je odolný proti dřevokazným broukům a houbám. A taky částečně proti požáru, protože vlastně daleko hůř takovýhle prkna chytají, když se šíří pak tím městem požár. Což bylo velký téma, protože tam jsou zemětřesení a historicky je to ty požáry hodně drápy. David z toho měl trochu obavy, tak se rozhodl, že myslel si, že tohle bude jednodušší cesta, jak to udělat. Nicméně s ohledem zpátky, je to teda daleko náročnější, spotřebujete strašně moc plynu, to prohoření opravdu do nějaké hloubky, aby to smysluplně fungovalo, se nedaří vůbec, je to strašně pomalé. A hlavně, teď jak už tam ten červený domek 8 let stojí na té zahradě, tak moc to deště vyměří. Je ta vrstva tak slabá, že to je v podstatě spíš takový obarvení a pokud byste to někdo chtěl zkoušet, tak tohle nedoporučuji. Drahý a neefektivní. Vznikaly různé vzorky, tohle to jsou modří nový prkla, různě kartáčovaný, pak byl pokus s dubovým, ale jsou samozřejmě moc drahý, takže ta finální verze je někde tady v té podobě. Vytečovaly se základy takovým jako modílkem, pak se přivezly kameny, ta stavba samozřejmě nemá žádné povolení ani ohlášení, ani není pevně spojená se zemí, prostě ty kameny leží v nějakým takovým nekačírkovým loži a dům se tam stojí a takhle se trochu hýbe, ale pořád stojí. Protože se stavěl vedle té garáže, to bylo blízko, že jo, k té improvizované pile, tak pak přišel čas, kdy už bylo potřeba přenést na to finální místo, takže jsme pozvali spolužáky ze školy a
ty nám moc pomohly a ten zbytek vlastně té stavby, už ty lehčí věci jako fasáda a střešení se dělali a na tom definitivním místě. Tohle byla jediná věc, co se vyrobila mimo vlastně zahradu a to je právě ta průsvědná kopule, která je udělaná z laminátu, kterou taky pomáhal spolužák Davidův. Ten laminát je skvělý, tomu je průsvědný, ale když jste vlastně v jeho těsné blízkosti, v takovém malém prostoru, tak je dost nepříjemný vnímat ty vlákna, co z toho vyčuhují. Takže jsme se rozhodli ho vlastně zevnitř ještě opatřit vrstvou netkanky, která tam je vlastně takhle přilepená v podstatě v takových kouscích a dělá to takový zajímavý efekt, jako by se sluníčkem potom, když tam člověk sedí, tohle je taková rozpracovanost. Na fasádě, samozřejmě ty prkna se teda opalujou mimo vždycky ten bar. A tohle je teda hotová zima následující, po úspěšně vodiplomování naštěstí, již ten bar taky označený, jo. A co bylo zajímavé na té oponentuře od Fujimoriho, že on v podstatě to bohodnotil hodně kladně, měli jako jednu hlavní matku. A to byly tyhle ty okna, které mají takové jako reminiscenci na to tradiční dělení těch shoji posuvných oken. A myslím si, že zpětně měl fakt pravdu, že to je zbytečně něco, jako kdyby u nás použitej historizující prvek. My to tak možná nevnímáme, ale z pohledu se zpátky na ty čajové domy a na to, jak se tím zabývají ty architekti tam, tak tohle prostě neděláme. Tohle je jaro, takové atmosféry, které jsou důležité. No a tohle už je zahrada na okraji Ostravy. Po tom, co se realizoval ten návštěvový dům na naší zahradě, nás opravdu nenapadlo, že by v Čechách mohl být ještě někdo další, koho by zajímalo mít na zahradě čajový dům. A ozvali se lidi z toho úhla historický zahrádkou. V podstatě starší pár, který viděli publikovaný ten čajový dům v časopise a požádali nás o to, aby jsme jim navrhli čajový dům. My jsme v podstatě neměli moc prostor na tu dálku komunikovat, že jsme připravili model, s tím jsme vyrazili do Ostravy a ten návrh v podstatě přijali s velkým nadšením. Vojtěch Vylišič, spolužák, to stavěl sám už tentokrát. A mezi tím se profesionalizoval, měl už svoji dílnu, takže připravil veškerou konstrukci v podstatě u Prahy, pak ji naložil do svého auta a převez ji do Ostravy, kde to takhle postupně sestavil. Ten domeček je hodně malý, vevnitř je v podstatě ten rozměr 1,80 m, nemá ani 2 metry, protože ta zahrádka už byla tak rozčleněná těma majitelema, že v podstatě mezi těmihle borovičkama nezbývalo než asi 2,5 na 2,5 metru. A proto je vlastně vytažený i takhle nahoru a říkáme mu přeneseně klobouk. Pracuje vlastně s takhle přivinejma šindelama a otvírá se do té pitoreské zahrádky. Mí se vlastně taky takhle zavřít, nahoře je světlík a když je nálada, tak se úplně otevře do všech stran. Jak jsem říkala, ten pár byl starší, takže tady jsme se dovolili, že nebudou sedět na zemi, ale že tam je spíš taková lehací lavice, aby se jim dobře stával. A tohle už je ten světlík, který přináší světlo. No a v podstatě asi do roka se objevili, co byl další pár. Tentokrát byl Český Lípy, který nás oslovil s tím, že zrovna dokončuje zahradu. Úžasný, že tohle je hranice jejich pozemku, oni neudělali plot, což je velmi chytrý, protože to vypadá jako zahrada, je ohromná, nekonečná. A tady vlastně na kraji toho pozemku jsme měli přemýšlet tam člověk domě, který se dívá zpátky do té veliké zahrady. Vojtěch Vylišič zase staví za každého počasí. Tentokrát už to je normální smrková konstrukce a na tom jsou pak motřinní detaily. Opalování s LED lampou jsme samozřejmě zavrhli, takže už jsou tam opravdu opálení prkna. My jsme tam spolupracovali na jediném detailu, a to je zase podhled do toho světlíku, takže tady to je pan majitel a tohle je David a takhle jsme tam vyplejtali v podstatě takový košík, který vede do toho kruhového otvoru.
a z něj vysíte čajová konvice. Se to otvírá, umí se otevřít všude kolem a zároveň zavřít a být sám se sebou. No, ta zahrada je opravdu úžasná, což to je dílo zahradníka na naše. Takhle vypadají ty prkna zblízka, ta textura je mnohem zajímavější než ta LED lampou udělaná, protože vlastně má tu hloubku toho uhlíku, má tyhle ty modro-černý odlesky denního světla a no, opravdu spousta lidí se bojí, že se tak odloupe, nebo odloupe se to, pokud tam někdo nepřijde se šroubovákem, nedělá to. Tohle je ten světlý, vypadá trošku jako z nějakého Photoshopu zažucený, ale on je vlastně vyzlacený, taková inspirace z těch jakoby starých sakrálních staveb, takže opravdu se do něj dostává a pak takovýhle krásný žlutý světlo. Večer se tam dá rozsvítit žárovka. No tohle už je, jak se to jako plave nad tím jezírkem. My jsme 2008 diplomovali, tak jsme ještě neměli tolik práce a trošku jsme začali pochybovat i právě potom v debatě nad těma diplomama a vlastně dost kritickým vnímáním toho, že bychom potřebovali se u té školy trošku odprostit. Protože když se ptáme tady hezky, co je architektura, tak často to vypadá, že v té škole dostáváme tu odpověď. Mě to nějak bliká. Tak my jsme tu odpověď, kterou jsme dostávali těch několik let, potřebovali sami pro sebe znova zhodnotit a vytyčili jsme si ještě společně v té době ateliéru s náma byl spolužák Jakub Filip Novák, že budeme rok přemýšlet o minimálním nebo o minimálním bydlení na limitující ploše do 100 metrů čtvereční, ale bez limitů, co se týče formy a konceptu a vůbec stylu života v tom. Tohle je vlastně nějaký pelmel různých pracovních modílků, z kterých jsme pak vybrali 12, které nám přišly nejzajímavější a aby se vůbec ten náš workshop zhmotnil, tak jsme měli deadline naštěstí k výstavě, ke který jsme připravili ty modely a celou tu prezentaci s tím, že jsme udělali jeden takový ukázkový prostor, jedna ku jedný, který může ilustrovat třeba prodloužený ostění velkého okna. Co bylo úžasné, že na té vernisáži bylo spousta dětí, které vždycky jako dobře tu architekturu prověří, tady fungovaly jako takový ty křečci prostě v tom kole. Snažili vždycky vyběhnout a pak sjížděli jako po úrampě. Záměrně ta výstava nevystavovala žádný plány, ty byly jenom pouze pro už jako zarytího nějakého zájemce v knížce, která k tomu byla a byla cílená ne na architekty, ale vlastně na tu laickou veřejnost, právě proto, aby vlastně mohla vznikat debata, co je ta architektura a co není a nebyla složitá v tom, jak ji přijímat, ale v podstatě procházet takovýmhle jakoby dětskýma domečkama. Co bylo důležité? Spolupráce s jedním nearchitektem. Davidova sestra, Marta Maštálková, je grafický designer. A my jsme ji požádali, aby navrhla taky dva domy. Bylo skvělé vidět, že s vaší pomocí architekta, který trošku ovládá jako k dispozici a tak dále, tak v podstatě light, nějakým přesahem, řekněme, jaký grafice, jak umění, dokáže navrhnout skvělý dům, který by člověka nenapadl. Že tohle byl takový dům s vlastním dlouhým tobogánem, trošku takový předpis byly malá parte, malinko. Tohle byl interiér k tomu. A to teď proskočím. Každý ten dům měl vlastně nějaký jako svůj hlavní motiv. Tohle bylo třeba bydlení v sadu, kde každý pokoj měl atrium se svým stromem. Bydlení v proluce a to proběhlo, to je už na delší věž, vlastně 70 metrů čtvereční na 7 patrech, ložnice třeba takhle. A tohle ještě zpátky teda do té školní doby, to je vlastně práce na těch diplomech. David postavil tady, co je modul, to ten červený dům. A já jsem se rozhodla i po té zkušenosti s tím japonským a s návštěvou spoustu tradičních domů, že na místo nějakého urbanismu, který jsem původně chtěla dělat, se budu věnovat vlastně taky menšímu měřítku. A to ideálně rekonstrukci domu, který právě na té zahradě, na kterou jsme se dívali, kde je ten červený dům. Takže já ho vlastně upravím tak, aby jsme tam mohli žít a jednou mít ateliér, což samozřejmě v té době byla hodně vize dopředu. A tohle je teda, my jsme se dívali tady do toho rohu, ten červený dům.
Tohle je původní stav takový jednoduchý chalupky s dvouma světničkama se středovou síní s malou kuchyní, kterou jsme se teda rozhodli rekonstruovat. Následně ten koncept toho diplomu po mnoha variantách, to je trochu schizofrenní role, jako architekt dělal něco pro sebe, se rozhodli pro ten jako radikální řez vstoupit vlastně kontrastně do toho starého domu dřevěným barákem, starý dům je kamenej, smíšený s cihlama. A je nutné říct, že taky velký dík vlastně mýmu oponentovi, což byl Martin Rajniš, který tam byl, ten pozemek je maličký, takže udělal tam takovýhle dům naprosto nevyhový OTPčkám a zastavenosti a tak dále. A já jsem se s tím furt bojovala, měla jsem různý malý verze a on tak říkal prostě na jedný týkon, na úředníky se vysel. Tak jsme se jako na ně vystrali. A pak jsme dva roky bojovali o stavební povolení, prostě, což už jako Martin neřešil samozřejmě. A nakonec se to povedlo. Hlavní problém, vzhledem tomu, že to je dřevostavba, malý pozemek, byli požárníci, protože ta vzdálenost souseda je velmi malá a to vlastně už takový opravdu idylický obrázek po 6 letech od toho diplomu, kdy teda jenom dva roky z toho bylo povolení. Tady totiž už je soused, a tohle dřevostavba tady není, že ani 10 metrů. Nakonec, my jsme původně, tohle byl domeček chlívků a kedibutky. Ještě v roce 2000 tady fungovala tato nemovitost jenom s kedibutkou v Praze, což mi je skvělý. Tak jsme se rozhodli, že ho zrekonstruujeme, protože rada požárního specialisty byla tohle zdění. To je skvělý štít, když tohle padá a hoří, tak soused je ochráněný. A na tomhle se opravdu s tím sborem požárníků dohodli a nakonec jsme získali to povolení. Ale trvalo to, než jsme na to přišli. Jsme moc rádi, že tam ten chlívek zůstal, protože tohle je vlastně vstupní dvorek, napravo je ateliér a vlevo v chlívku je zasedačka, takže jediný, kam přijdou vlastně naše návštěvy a klienti, tak přijdou do chlívku a nevstupují do našeho domu, což je fajn. Tohle je vlastně už soukromá část zezadu, jsou taky různý období, tohle je vlastně ten kontakt s tím čajovým domem v té zadní zahradě. Jestli je něco skvělého na té křížové dispozici, že vznikají vlastně 4 druhy zahrad. To mě možná ani jakoby nebo tušila jsem to v tom diplomu, ale reálně jsem si to uvědomila a spoustu jiných věcí až při té stavbě. V podstatě tím, že to trvalo s tím povolením 6 let, tak to byla taková druhá útrunka, druhá škola reality. Bylo to naprosto zásadní pro to, co děláme dál. Tak tohle je vlastně ta zahrádka toho čajového domu. Tohle už je ze stavby, tohle je jedna z těch světnic a tady ta česká placka, která tam je, která byla naprosto tristním stavu, když tady vidíte ty různý praskliny a no to není z té fotky vidět, ale byla opravdu jako v lavoru, tak my jsme propadli jako tomu nadšení, že tohle to jako nemůžeme zbourat, i když to vlastně je levnější, jednodušší. Na ten dům už bylo z dřívější historie dávno povolený bourání, demolice, ale prostě my se rozhodli, že to zachráníme. Dneska, když se náma přijde někdo, že chce rekonstruovat dům, tak se vždycky opravdu ptáme, máte ten dům rádi, stojí vám to za to, bude to fakt náročnější, dražší a bude vám připadat, že ten dům celou ničíte. Když na tohle všechno odpoví, že jo, tak jdeme do toho, ne, tak je lepší fakt to zbourat. Tady jsme nakonec rádi, že jsme to neudělali, ale prostě tady se heverovali, kde bylo to takový náročný proces. Tohle je někdy nějaký druhý a půltej rok stavby, kdy jsme opravdu jenom 2 roky se tak jako oplendovali kolem těch dvou starých světnic. Jinak já myslím, že takhle jako vypadá citlivá rekonstrukce. Někdy potřebuje zkrátka radikální řez, aby ten výsledek mohl být citlivý, tak potřebuje zaříznout. Po těch asi 3 letech nakonec přichází docela rychlá fáze dřevostavby, která teda vstupuje jakoby v tom kříži. Velmi důležitý pro nás bylo zachovat ten strom, což byl docela boj se všema těma řemeslama. Jak tam bylo vidět na té skice, tak jsme právě ten koncept toho kontrastu černý-bílej barák, starý a nový. Bylo skvělý, že vlastně tesaři, s kterými jsme pracovali,
měli chuť vyzkoušet to upálování toho dřeva. My to dělají na místě, protože to moc nedá převážet. S tím si vážíme jakoby našich sousedů, kteří neměli potřebu si stěžovat, ale naštěstí bylo zima. A takhle potom vypadají vlastně různý detaily na té fasádě, jako pro ventilaci a tak dále. Tohle jenom takový rychlej, jsem tady chtěla ukázat ty lidi, kterých si pak moc vážím, že na tom s námi pracovali a v podstatě sami jako popírali některé svý zajetý řešení. To byli omítači, který vlastně všichni dneska nutí do těch dokonalých pravouhlých hran a my jsme tady chtěli vlastně dodržet to, jak ten barák fungoval, že vlastně v podstatě byly vzatý ty rohy různě jenom rukou a jsou oblí a měkký, stejně jako ta klemba. Takže vlastně to byla dlouhá debata, my se furt obávali, že to bude moc, že nám to bude vadit, my jsme přesvědčili, že to bude fajn. A oni nakonec to pojali taky za svý a toho prostě bylo dojemný, oni se tam nakonec i podepsali. Když to bylo hotové, tak samozřejmě to je taková jako svépomocná stavba. Když to jsou třeba studenti architektury z Liberce, kterým jsme uspořádali workshop penetrování. Moc mi vidí, že děkujeme. Postarali jsme se o něj, koupili jsme tyhle hlavy. Ale skvěle to napenetrovalo. Funguje to. Další důležitá věc, kachový kamen. Tohle jsou vlastně šamotové tvárnice. V podstatě my jsme volili třeba takovýhle složitější tvar, ale dneska, když děláme jakýkoliv ohniště v domě, tak nám přijde úplně nesmyslný používat krbové vložky, co v podstatě jenom proletí a trošku přitáhne nějaký teplý vzduch, ale tradiční technologie kachlových kamen, která může vypadat jakkoliv, může to být minimalistická stěna, jenom tady s těma rýškama vypadat v uvozovkách jako krbová vložka, ale to teplo, které z toho vychází sálavý, je naprosto o ničem jiný. A skvěle funguje i pro tenhle starý dům, který, když nejsou vložně minus 5, tak tyhle ty kamen prostě to v zásadě vytopí. Tady je pár detailů z toho domu, kdy tím, že to je rekonstrukce, tak třeba jsme hodně chtěli udržet tady to tradiční okno na pár místech, který vlastně přichází tou špaletou čistě do fasády. Potom jsme tam různě experimentovali kolem nových oken, vlastně bez oplechování parapetů a vůbec jich vlastně hrán. To je taky vlastně tady takový bezplechový parapet, zatím to funguje, to vypadá dost skvělý, že firma, co dělá omítky JUV, v tomhle tom taky experimentovala s námi, to vůbec neměli vyzkoušený a šli jsme do toho společně, takže se to vlastně ty oblí rohy tvořily takové jako řezání a pak šmirglováním minerální maty, která na tom domě a tohle všechno dovnitř. Další téma bylo propojení z jeho domu vertikál. Od začátku v tom návrhu, vlastně na tom křížení přesně, bylo tohle točitý schodiště. Když pak stojíte před tím rozpočtem, tak řešíte vlastně, jak to udělat nejjednodušeji a nejlevnější. Vůbec nás nenapadlo na začátku, že to je litej beton, myslím, že jsme plechový. Potom jsem se, že bude moci dřevěný, což bylo úplně nejdražší. A potom, že jo, prostě googlujete a googlujete spirálový schodiště. A vyskočí metodu. Vyskočila nás prostě firma DNA Design, která je z Jižní Moravy. A prostě jsou to lidi, kteří dělají jenom spirály. A Břetislav Eichler, podle mě tomu úplně majitel, zakladatel, tomu propad a myslím, že to miluje. Že to je. A ona to je teda taková magická geometrie, že my jsme tomu taky propadli. Oni v podstatě, nějak jsme to neprojektovali, tohle je plán, který nakreslil právě pan Eichler. Řekl to vám podepište, takhle to uděláme. A my jsme si pak jenom dohodovali, že nahoře na té výstupní podestě by to udělal takhle a já jsem říkala, ne, tady ten dům jako bude čistší, uděláme to takhle. Miluju takové projektování, mimochodem na ten dům vůbec nová prováděčka, což samozřejmě jde dost těžko, když ten projekt chcete předat někomu třetím nějakým klientům, ale při té rekonstrukci to bylo nezaplatitelné, protože to, co jsme objevili různě v tom baráku, tohleto bychom v životě nenakreslili předem. No, takže velikánská škola a skvělý bejt, že opřímu na místě a hrabat se v tom baráku. Potom vlastně za týden to celé vzniklo. Postavili takovouhle vnitřní válec, vnější válec, jsme si to si takhle rozfrkali ty schody.
v jedné té světnici vznikla truhlářská dílna, kde vlastně řezali tyhle ty šipky toho benění ze spoda a v podstatě poslední den to zalili celý betonem, pak už jsme jenom tři týdny čekali netrpěli, až to odbeníme. Tohle to je ten vstupní dvorek. To ukazuju proto, že právě po těch několika letech práce na vlastním domě už je člověk vyčerpaný, už prostě jako nechce navrhovat ty věci vlastně. A my jsme oslovili toho našeho kamaráda Vojtěcha Bilišiče, že tady potřeba schody, to jsme viděli, nějaký počet a výšku, jestli by to ale neudělal. Prostě ať to udělá podle sebe, že mu věříme a takhle to výborně dopadlo, mám z toho hroznou radost. On stejně tak vymyslel tady tu lavičku se stolečkem, který se dá sundat a zároveň, protože tady se chodí, jak se tam odkládají věci, takže to je taková kobarovka. Potom vymyslel tenhle ten jakoby obrazový paravan toho okna, protože zatím je záchod, tak je dobrý, když tam není vidět. A bylo úžasné prostě nechat pracovat někoho dalšího na tom, čeho jsme základ nevymýšleli. Dělali tyhle ty schody vlastně na té zadní terase, která pak vede už do té soukromé části do kuchyně. Tohle je obrázek kuchyně, který ukazuje hlavně teda kvůli té třešní, kterou jsem už zmiňovala. To je prostě úplně základ, je to celý prostě udělaný na ten výhled k tomu stromu, který dělá v podstatě slunečník a deštník a pak zase na podzim krásně opadá, nejčeště žuté, zimě tam spousta světla, letě tam s tím, což je strašně důležité. Tohle je jenom záběr vlastně na takový odskok pomyslný výstavní stánek firmy Vittori, která stavěla tu dřevostavbu, který, když zase děláte svůj dům, tak řešíte finance a když se vidíte do toho interiéru, tak samozřejmě docházejí, takže jsme vymysleli takový společný barter, že my navrhneme stánek na výstavu dřevostavbe, který v podstatě bude interiérem už pak použitelným do toho našeho ateliéru. Takže tady opravdu tyhle ty police a ty schody tam jsou. To vypadá takhle, no, tohle jsou ty police a ty schody jsou tady. Bylo to jako na nervy trošku, ale pak se to povedlo. Jo, no, někde to není úplně na milimetr, ale dobrý. Jo. Tak vlastně my jsme se dívali do toho stánku tady tím velkým oknem. Když teda vybartujete nábytek, tak se samozřejmě tak musíte udělat povrchovku a tak dále, což je taky skvělá zkušenost toho lejova. A na konci teda každý realizace, jsme ne každý, ale když se to povede, tak jsme rádi, když se celá ta parta těch lidí, co na tom pracovali, toho jsou teda jakoby majitelé a zástupitelé těch různých firm, můžou sejít a přátelsky opravdu ten dům jakoby si prožít a žít, nehádat se. A jsou šťastní, že to dobře dopadlo. Takže tohle to jsou DNA Design a Ferově, pan Krobo, to je taková jako A1 v své době, Vittore, pan Klimeš, tohle jsou za firmu Loop tady, tohle ještě Vittore, Vokna, Mačkový a tohle je pan za instalatér. Moc milý a znamená, že se tohle daří na dalších stavbách. Teď se stávám takový téměř poslední jakoby třetiny, abyste už nebyli unaveni. Je to taky přehled nějakých současných realizací a nakonec aktuálních projektů. Tohle je svah v Praze 3, vlastně dole vede tramvaj na Kobylisi a naši přátelé nás kdysi už taky hodně dlouho oslovili o návrh rodinného domu, který byl zásadní tím, aby prostě využil ten na ten skvělý výhled. Tohle je ze stavby. Protože to asi tak nejlíp vystihuje ten výhled, co jsem se dívala na ty fotky. Je to v podstatě takový dům, princip převisu, kde sedím, mám krytý záda, mám zasazený do země a dívám se prostě z té jeskyně na ten výhled. Z ulice, protože vlastně ten kopec je tady zatím, je to takový drobný domeček, v podstatě jenom se vstupem a vjezdem a pak klesáme vlastně po schodech dolů, přímo do té obědní části, takže vlastně, když přijdu k tomu domu, tak tam mám takovou vyhlídkovou terasu, na který snad jednou vznikne malý ateliér na těch majitelů. A je tam taková vyhlídková tribuna, která je zároveň střechou toho výchozího schodiště a galerii spacích ložnicí. Tohle jsou vstupní dveře.
ten dům se moc nedá, a je to teda docela specificky asi pro všechny domy, které děláme, se nedá vyfotit jakoby z jednoho úhlu nějaká perspektiva. To je asi nejlíp vypovídající o tom, jak vypadá z protějšího kopce. Takový zoom z mobilu teda. Je to vlastně na ta stupňovitá střecha a ta jeskyně pod tím převisem, to bydlení se odehrává tady. A jde ta vlastně tý terasy, takhle on jakoby sklesává po tom svahu. Z druhé strany, hodně nás baví přepisy těch jako tradičních detailů, jako je chrlič, deště vody, terasa, se změní na terasa. No tohle je pár fotek vlastně z interiéru, zase, jak už jsem tady mluvila, kachlový kamen. Tohle je vlastně, že to je novostavba, tak je to vlastně dobře zaizolovaný dům a v podstatě teď druhou sezónu, co tam žiju, se ukazuje, že to podlahový vytápění jako ještě nepustili, kromě koupele. Takže otázka, jestli to nebylo zbytečně, ale milujeme kachlový kamen, zapomenu tu tradici. A tohle je část pracovní koutu, důležitý vlastně kolem těch bokem bylo tohleto sezení, to jsou takový vystrčený parapety, protože vlastně to je vyzkoušení, že člověk nejradši je na tom rozhraní těch budov, a nevím, kavárně, když si sedne, tak první jsou obsazený ty místa kolem bokem, tak jsme chtěli, aby tady se využili ty úžasné výhledy na maximum, když tam dvě takový zasedací okna, dá se vyčíst na ty kamra a koukat taky ven. Tohle je to sedací okno na kuchyně a tohle je stoušení závěr. Tohle je vlastně ten vstup, nahoře je vstup do baráku. Ten dům má asi kolem 120 metrů čtverečních, je pro čtyřčlennou rodinu, která má spoustu knih a grafických papírů a tak dále, takže šlo o to zase každou tu místnost maximálně využít nábytkem, a takže vstupní hala je zároveň knihovna, pod schodištěm jsou arbory na grafické listy a tak dále. Stejně tak v dětském pokoji, schodiště na spací galerii, je taky knihovna. A teď už jsme u dalšího projektu, to je vlastně zpátky na venkov z toho města Jižní Čechy, vesnička, která se jmenuje Manešovice, s asi 20 barákama. Bylo úžasné ve své době, asi 2012, nás oslovila rodina, která uspořádala malou soukromou soutěž, vyzvanou na rekonstrukci a dostavbu tady té usedlosti, kterou si pořídila pro vlastně setkávání široký rodiny. Není to jakoby chalupa pro nějakých 6 lidí, ale ta rodina se rozkládá mezi Kladnem a Vídní a tohle je vlastně přechod Vysočina jižních Čech, takže to na půl cesty, křižovatka, že mezi Vídní a Prahou jsou na Nešvice, tak tady se setkávají a jedním ze zadání krom rekonstrukce té stávající budovy byla i dostava takzvaného hostovského domu, kde vlastně ty různé rodiny by se mohly ubytovat tak, aby se navzájem nevadily a mohly se zároveň setkávat buď na středu té budovy nebo v té staré chalupě. Veliký téma bylo, jak ten dvůr uzavřít a v podstatě otevřít. No, taková se ambivalentní záležitost, že ten výhled za ty humna, ty louky, je tak úžasné, že by bylo skvělý ho tam mít. Na druhou stranu, historicky tam vlastně vždycky stodoly byly a fouká tam hodně vítr, že v podstatě, jakoby představit, že tam stanou tyhle dvě chalupy a díra byla taky nemyslitelná, takže po dlouhých diskuzích, na to jsme nepřišli vůbec sami, ale dlouhých diskuzích s tím investorem jsme vlastně dospěli k tomu, že to hmotou tvý střechy, ten barák, ten dvůr uzavírá a zároveň vlastně jakoby pomyslným průjezdem ho otvírá dál. A to je v podstatě asi nejdůležitější na celém tomhle projektu, takhle to funguje večer. V části je vlastně taková zasklená, tomu říkají rodinná hospoda, kde vlastně to není jakoby zaizolovaný prostor, ale spíš chráněný proti tomu větru v takových těch meziobdobích, protože ono je to ta Česká Kanada, tam zase takový vedro nebývá. Tohle funguje teda z druhé strany, ty louky, kde po stranách jsou teda ty hostovský domy a tohle je vlastně takový společná ohromná veranda pobytová. Tohle je fotka, kterou mám moc ráda, protože ten dům tam není vlastně vidět, je tady a je to spíš důležitý pro nás vždycky pracovat s tím kontextem. A tady to byla vlastně takhle určená malá česká vesnice a když vlastně ta investice byla dost veliká, tak nešlo o to ji vlastně jakkoliv nějak vystrkovat a ukazovat. Takže se tam takhle nenápadně schovává.
To je napojení na tu starou chalupu, kam vede i vlastně propojení z těch podkroví, tímhle mostkem. To je taková hrozka, to je právě ten výhled, zase skvělý, že oni zrušili tady ten plot, že to vlastně otevření dále do té louky. Pár momentek, veranda. Verandy, to je taky hrozně důležité a naše zkušenost z toho Japonska. Když to je vlastně tradiční zápraží, který tu máme, skoro každý dobrý chalupy starý, tak moc s ním nepracujeme, ale je to vlastně ten moment toho propojení, pořád zmiňovaný dokola interiér s exteriérem, tak vlastně to veranda je ten filtr, to dělá pro nás. Tohle je ze zhora stodávky, tady jsou vlastně vegetační střechy udělané, které zrovna kvetly, tak jsou ty červené. A tohle jenom pár slajdů země, takže zase kachový kamna, můžu to být na takovýhle čistý hranol. Ten barák není zaizolovaný, starý, a zase tahle ta věc z toho udělá skoro sauničku, nějakou výběr místu. Tak to je vlastně to setkávací místo té rodiny. Téměř předposlední projekt. Tohle je rekonstrukce třípodlažního v podstatě bytu na Novém Městě. Třípodlažní byly ta parcela toho domu, je pak tak úzká. Takže já bych se získala vlastně nějakých 190 metrů čtvereční, tak bych se vytropojení tři patra z horní střechu. To schodiště zase DNA design. My jsme, jak jsem říkala, propadli prostě těm spirálám té jednoduchosti, která zároveň v sobě jakoby otvírá tu vrstevnatost a plynulost a elegantnost, kterou to umí. A v tom ten půdorys je tak banální, jako v podstatě. Takhle vede nahoru teda do té střešní nástavby, která vede na střešní terasu s vegetační střechou. Tohle je taková momentka vlastně z interiéru. Zase je to úplně takový... Pardon. Baví nás vlastně, že ty lidi určují míru toho detailu a toho, jak nakonec ta realizace dopadne. Vedle té rustikálnosti v těch Manešovicích tohle je vlastně taková jako delikátní hra s detailama, různých obkladů, ostění, třeba tady zase těch kamen z zeleného mramoru, který ten kamení provést naprosto skvěle. Tohle je okýnko, on to teď není moc vidět, s takovou rytinou, kterou zase dělá jejich strýček, takže vlastně se tam objevují rytý skla, je to vlastně okýnko na záchod, aby bylo vidět, že tam je obsazeno, se to rozsvítí. Pod tím schodištěm byl prostor, skrz který vlastně jdeme do ložnice, takový walk-in closet a celý ten takový pomyslný kufr na oblečení, v kterém jsme a který zase druháři takhle skvěle obložili dubovou mořenou dýhou a vlastně jsou takový drobný mosazní detaily těchto z těch tyčí. Tohle je vlastně střešní zahrada. Tady jenom na tukle před tou přednáškou téma památkový péče s organizátorama. Tenhle ta střešní zahrada byla kolaudovaná s červenou lepenkou, protože to líp souzní s krajinou červených střech Nového Města. Prostě těm památkářům pak přišlo lepší, že tam bude asfalt červený, než vegetační střecha, která se podle mě dost spojuje tady s botanickou zahradou na Albertově zeď. Prostě jako mám pocit, že to paralelní jazyky, že vůbec i když se snažíte vysvětlovat, tak ta komunikace teda většinou vysílá velký problém a nikam nevede. Chcem se o tom bavit, ale nepronikají ty slova se vlastně navzájem nerozumějí. A myslím, že to je takovou nekoncepčností toho, jak v tom starým fůzovkách Novém Městě stavět nový věc. To vlastně pohled zpátky, tady je ta červená krajina těch střech, kvůli kterým tam byl tady ten asfalt černý. No, tohle už je opravdu předposlední věc, kterou se zabýváme teď, není to v Čechách, že tady moře. Je to v Japonsku pro takovou česko-japonskou rodinu, pro kterou už jsme pracovali tady v Praze na interiéru jejich bytu. A oni fungují mezi Prahou a Japonskem, takže vlastně chtějí mít takový dům malý. I v Japonsku, tady na tom pobřeží ostrova Awaji a jsem moc rádi, že tohle tu příležitost máme. Tady trošku vidět, jak pracujeme
pokud to není nezbytný, tak se vyhýbáme vizualizacím, který jsme samozřejmě dělali, umíme je, i jsme se tím v začátcích ateliéru živili, jsme měli vizualizace, že pro jiný architekta bychom mohli dotovat tu naší práci, ale postupem času a zkušenostmi, vlastně s jednáním s klientama a investorama, jsme dospěli k tomu, že ta skica je vlastně daleko svobodnější pro obě dvě strany. Otvírá možnosti té diskuze. Jakmile by tohle bylo vlastně ve vizualizaci, tak už se tam objeví tak konkrétní detaily, materiály, barvy, pokud by to nebyla bílá vizualizace, jenom motová. Že vlastně ubírají vždycky směrtí debaty s tím člověkem k nějakým konkrétním detailům, který v této fázi třeba vůbec není podstatný. A ku podivu, my jsme si mysleli, že to bude problém, že lidi budou hodně jakoby to požadovat, ale ukazuje se, že ne, že prostě mají tohleto rádi, vždycky je možnost, pokud by si tím byli nejistí, že můžou vlastně jako pak ty vizualizace třeba chtít. Ale my vlastně k tomuhle tomu si vždycky ukazujeme ještě vzorky materiálů, barevní škály a tak dále, takže vlastně je to taková skica s reálnou hmotou a stolem. A jenom v ten dům komentoval, vlastně hodně vychází z tradičního japonského domu, už jsem zmiňovala, ty verandy jsou strašně důležitý, ten moment vlastně, který vidíme třeba na těch tradičních fotkách japonských zahrad. A má vlastně v sobě dva domy, jeden je vlastně jako master hlavní dům, kde žije ta rodina, a ta věž je v podstatě hostovský dům, alias vlastně většinu roku office nebo pracovna jednoho z těch manželů. Tohle je nějaká střešní terasa mezi tou věží a tím domem. Ta věž byla inspirace vlastně z 19. století, jsme našli takový úžasný maják z Yokohamy. A tohle je takový volná interpretace toho. Tohle je pohled vlastně do interiéru, kde vlastně přes tu verandu právě funguje. Funguje to propojení s docela malou zahradou, ale tím, že ona je na hraně té pláže, tak vlastně se takhle úžasně otvírá na ten výhled do moře. Zase kamna, tohle jsou takový tradiční japonský město Kamado, je to hlavně proto, aby se na tom ohříval pořád hned s rejži, což je dosti blivé, celý den udržují, že jo, ten bohem a celý den jedí z rejži. Kuchyně, tam takhle proběhnu. Tohle je takový malý detail, nebudu být neposledný, tak zase sedací okno, Nika, ale my vlastně v každém z těch projektů tomu říkáme takový prostor navíc a myslíme si, že mimo tu jako běžnou typologii od kuchyně po ložnici prostě každý ten člověk nese nějakou svoji specifičnost a my pro něj hledáme nějaký takovýhle prostor, tak tady to je vlastně takovýhle okno se soufou s výhledem do zahrádky za ním. Tady v tom případě, protože se to vlastně komunikuje na dálku s lokálním architektem a na jaře do budoucna se stavební firmou, tak jsme udělali radši model, aby ty skici nebyly nikde zavádějící. A ty detaily stavební už pak kreslí vlastně místní lidi. Tak tahle ta vlastně veranda je pojednaná jako taková vegetační střecha, který se pak tak jako znášejí ty dvě budovy nahoře. Tohle je vstupu vlastně od ulice, tady budou takový jemně laťovaný vrata. No a teď už opravdu poslední asi 3 nebo 4 slajdy, jenom takovej vstup ze stavby, vlastně DNA design, prostě spirála v hlavě. Tohle je v podstatě obyčejný oválný půdorys schodiště ve starém statku, který má 3 křídla, že je v tom rozvětvená zase rodina, která ho restituovala a opravdu se živí tím zemědělstvím. A ta mladší generace v podstatě našeho věku teď dospěla do té fáze, že tam chce žít s rodinou a převzít ten statek a rekonstruuje jedno z těch křídel. V tom jednom vlastně původním křídle opravdu takovýhle schodiště oválný je, tak jsme se zase dovolili vzít tu jeho geometrii. Ale tím, že tahleta budova byla přední slípka, tak je tam spousta různých úrovní. A díky tomu, že vlastně ten ovál se pak otvírá do různých podest a stran, tak vzniká vlastně takový hodně členitý tvar, který se tady rozvětuje třeba na 2 části. A bylo zase úžasné, že na tohleto, že to je rekonstrukce, tak nebyla prováděčka, DNA design se byla jenom taková skica. Když oni odlili tohleto schodiště na místě, tak pak místní zámečníci prostě si osvojili tu geometrii takhle skvěle, prostě ho obkroužili úžasným jednoduchým zábradlím, který
se vzešlo z inspirace z různých starých schodišť, které jsme hledali. No a tohle je úplně nejvyšší patro, tady nás hodně baví tohleto rozdvojení, kde jsme potřebovali se vzat tady na tu podestu a zároveň sem do nějakých ostovských pokojů. To je všechno, díky. Lence poděkovat za skvělou přednášku, velice inspirativní. A poprosím teda Jirku, aby zařídil druhý mikrofon. A máte někdo nějaký dotaz? Ale jsem víc inženýrsky profilován, ale rozumím si s architekty docela dobře, protože vím, že jsou rovněž důležitý, aby nebyl život tak fajn. Takže abych to právě odlehčil a dokázal, že vlastně to, co jsem teď řekl, je realita. Předposlední prezentace objektu byla prezentace věžovního objektu. Jestli by se to tam dalo vrátit? Ještě. Já bych řekl, hrací prostor. A moje otázka zní, že jsem stolní tenista. Se hraju v závodě. Tak jestli jsou vůbec pro stolní tenis tam dobrý podmínky, to znamená, si tam nefouká vítr třeba. Jestli to někdo zkoumal. Že investoři ho ani nehrají, ale my vždycky se snažíme ilustrovat ty skici takovýma drobnejma. Přesně tak, životem, který ano, u moře možná ten míček by byl hodně zajímavý zápas. Příště budeme na to víc myslet. Dobře. Si to budeme pamatovat a nebudeme tam obíhočku hrát, než to půjde. Tak jestli můžu další dotaz. Lidně i na architekturu, nemusíte na tenis. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat ještě k tomu pálnému dřevu. Jakou třeba má takhle živostnost, jestli máte už vazbu od klientů, nebo to si furt dá říkám, jako, že se ta tam asi třeba ta orbitost nějakým způsobem zamrzí, ale na druhou stranu se tam vytvoří drážky, tak jestli to třeba nedělá problém. Nevím, jestli na to úplně dokážu odpovědět. Máme to teda sami na tom baráku od roku 2012, to jsem teď brala úplně stejně pořád. V Japonsku se ty domy opravdu dělají maximálně na 30 let, takže bych odpověděla takhle, ale nevím to. Sami to zkoumáme na sobě, většinou to je na těch čajových domech a na domě jako takové to máme zatím jenom my, jsme si troufli experimentovat sami na sobě. A zatím dobrý, třeba spoustu lidí zajímá, jestli deštěm vlastně nedochází k tomu, že by kapala černá voda, tak to fakt ne. A i vlastně naopak, jak se to vymejvá, tak na ten první dotyk vlastně ten uhlík a uhlíková vrstva už ani nešpiní, musí člověk opravdu do toho zarejt, což je zajímavé. Ale je to experiment a oni tam opravdu tuhletu dlouhověkost, co máme my tady nastavenou, neřeší, protože v podstatě se změnou majitele se mění dům většinou, no. A nebo přijde se netřesný. Dobře. Další dotaz. Mě by zajímalo, jakým způsobem se jste se dostali k tomu klientovi z Japonska.
Já jsem ale trošku zmínila ten česko-japonská rodina a oni nás oslovili pro realizaci interiéru tady v Praze. Našli nás v podstatě na webu, to asi jako nemám přesnou odpověď, takže skrz tuhle blízkou dlouhodobou spolupráci, kdy ten opravdu vhled, myslím, toho japonského luka je hodně zaměřený na ten detail, tak ta věc taky trvala od roku 2012 a dokončený ten byl v podstatě loni, ještě nemáme úplně nafocený. Tak po této vlastně blízké zkušenosti nás oslovili dál na ten projekt. Ale původně většina těch lidí, když to vezmu obecně na média, vlastně přes web. Mám jeden dotaz, tak mi to tělo napadlo. Sice tam jste ukazovala vlastně ten právě v úvodu i čajovny, jak je to prostě skvělý. Je to tradice zřejmě japonská. A mě při té příležitosti právě teď dodatečně napadá, že vlastně pro tady ty účely, že protože ty čajovny jsou v zahradě, že vlastně pro to Japonsko jsou typický japonský zahrady. To znamená, jak vnímáte i eventuálně transformaci japonských zahrad do našeho prostředí. A teď prozradím tady studentům i vám, že tady na Praze 6 rovněž byl projekt městské části, úřadu městské části Praha 6, udělat japonskou zahradu. A sice začínal to vlastně na tom svahu Rooseveltova ulice směrem nádraží, dřívější nádraží Praha Bubeneč. Tam je takový potůček, že takže tam chtěli udělat japonskou zahradu, ale pak jim asi došly peníze a nerealizovali. Takže japonská zahrada, jako bych řekl, atribut, rovněž zamýšlení se. Zkusím na to odpovědět, nevím, jestli to je úplně čitelný, ale těch čelových domů my se nesnažíme vlastně pokračovat té tradici a jak jsem vlastně zmiňovala to dělené okno, že to byla ta chyba, tak to samé vlastně je to u těch tradičních zahrad. Většinou, když třeba spousta majitelů tady, který jsou japonských zahrad, jsou na to hrdý, tak v porovnání s těma opravdu japonskými zahradama ten výsledek nedopadá dobře. Jo. Takže my třeba i jsme rádi, že kolem těch čelových domů, který jsme udělali, není ta japonská zahrada, protože jestli má smysl její transkripce, tak právě jakoby volná. Jo. Stejně jako u toho čelového domu, třeba tam to tak nepřijde, jo. Ale ten kruh v tom půdory se to umí, že to je něco, co vlastně tam nenajdete. Jo. To je vlastně jako divně, ale evropský nebo západní vstup, zkušenost vlastně třeba i se sakrálníma stavbama, to je to, co oni neudělali. A to byl právě to vlastně taková výzva, jak tady ten malej prostor, který řekněme třeba charakterizovaný tím, že má ovniště a malé dveře, přepsat vlastně v našem jazyce, tak aby to nebyla popisná, eklektická věc, historická. Já vím, že asi to teď moc jako zahleděně, že když člověk nemá nakoukaný ty tradiční čelové domy, tak to se to těžko porovnává, ale tohle, co si myslím, že mělo být cíl těch zahradníků, nesnažit se na Japonskou zahradu, protože ji neudělají dobře. Si vemu jednou mikrofon a omlouvám se všem, že zdržuju, ale můj dotaz je, vlastně imitovat také, že v tom prostředí, že na to jsou Japonci zvyklí, že občas je zemětřesení, takže jak imitovat v českém prostředí zemětřesení? Doufám, že nemusíme. Doufám, že nemusíme imitovat zemětřesení. To je naše výhoda. Další dotaz. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, protože předpokládám, že už dávno asi nemáte jako nouzy o práci a prostě je asi hodně z toho vybírat, na co píhnete, tak jsem se chtěla zeptat na to, jak si vybíráte práci. Prostě co je pro vás rozhodující, čemu dáte tu energii a čas? Rozhodující jsou lidi, protože aby vzniklo dobrý místo, dobrý barák, tak si musí ty lidi spolu sednout. Když se nám ozvou dneska vlastně klienti, tak jim i doporučím, aby oslovili víc architektů a setkali se s nima. Protože jedna věc je to, co vidějí na webu, jaká je cenová nabídka a tak dále. Ale nejpodstatnější věc je, jak se sednou. Prostě
budou spolu trávit hodně dlouhý čas, architekt se stavebníkem, a je dobrý, aby to nebyl bolest. To je náš cestu. My si chceme povídat a hledat společnou cestu, a to vysvětlovat těchto našeho věc, opravdu to nebyl náš nápad, to byla společná diskuze. A stejně tak, jak tady byly zmíněny ty inženýři, stavební, to samé je v celém tom týmu. Prostě by se nepřemlo to, jestli je lepší architekt, nebo že ne. Ten tým, ten barák je dobrý, kde spolupracuje inženýr a architekt. Takže my třeba nekreslíme stavební část prováděček, ale máme prostě externí spolupracující projekční kanceláře, kteří to s náma dělají. My řešíme detaily a připravujeme třeba koncepční skici, samozřejmě interiér kreslíme. A baví nás to, protože ty lidi jsou přesně dobrý a skvělý v tom, na co koukají každý den, a můžeme takhle vychytat prostě ty věci. Tím se, jak jsem říkala, těch kanceláří je víc, ale vlastně tím, že už jako máme vyladěnou tu spolupráci, tak se takhle jakoby opakuje. Další dotaz. Já bych měl dotaz, když teda v podstatě neděláte žádné výkresy nebo takhle prováděcí, tak jak to děláte s tím úřadem a potom, jak to projde všechno? No samozřejmě výkresy jsou, jako můžete komunikovat to bez výkresů. My děláme studii, samozřejmě k těmhle skicám jsou normální půdorysy, řezy ve stovce, klasický studii, ale vlastně už potom v té úrovni, ať už to je územní rozhodnutí, stavební povolení a prováděčka, to už vlastně děláme dohromady s těma stavebními inženýrama a specialistama. To znamená, že připravujeme vždycky pensum zadání, třeba pozice, všeho možného, od zásuvek, vypínačů, to učujeme my s tím klientem, debata. Vím, že chci rozsvěcet tady, to mi nebude učovat elektrikář, ale já mu řeknu, že chci rozsvěcet, že pak nevznikají ty divný vypínače za dveřma a tak dále. Takže vlastně tou společnou diskuzí a pak vznikají normální standardní výkresy, které jdou na úřad a kteří možná takovou jako věc, ale my jako záměrně nejsme v komoře, protože si myslíme, že ji jako architekti vlastně nepotřebují tak, jak funguje dneska. Takže pokud se mám o tom, kdo na to dává razítko, tak je to vás spolupracující projekční kancelář a vznikají normální klasické výkresy. A my v té prováděčce jsme pořád dál v úrovni interiéru. To znamená detailů, vlastně vznikají pohledy na stěny téměř veškerého nestavěného vybavení, včetně elektroinstalací vlastně 25. Takže to je ten maximální detail, vlastně nakonec pak zase kreslíme. Přebereme všechny ty digitální data od jednotlivých specialistů a my je přetavíme do toho interiéru. Takže potom vlastně na té stavbě se nedohaduje, jestli vypínač měl být tady nebo tady, prostě to je kouta v interiéru. Jo, ale normálně k tomu je rozvod kabelů od specialisty, takže nevím, jestli na to jsem odpověděla. Máte ještě někdo dotaz? Vyhlašuji poslední tři dotazy. To je velkořecí. Tak dva. Jedna, dva. Já budu ráda za dotazy. Večer. Já bych se chtěla zeptat, jak vypadá výběrový řízení k vám do ateliéru, protože jsem slyšela, že je to hrozně dlouhý proces. Tak to mě to zajímalo. Myslíte na architekta výběrový řízení? Mě se zaznamenala, že kolem toho posledního, který jsme dělali loni na podzim, proběhla nějaká vášnivá diskuze na Facebooku. Já myslím, že to je úplně v jiných oborech standardní postup, že nestačí poslat portfolio a na tom pohovoru zkrátka nejde jenom o kouzlo a charisma toho účastníka pohovoru, ale o to vlastně mít srovnatelné informace na základě, kterých můžeme ty lidi, kteří na ten pohovor přišli, porovnat. A proto jste rozhodli, já nevím, jestli to jako zajímá všechny, ale udělat takový test, který vlastně vyplnili všichni, co tam přišli. Nejdřív jsme měli nějakou selekci skrz portfolia a pak přišlo z toho 7 vybraných lidí a na základě toho jsme vybrali o ně vlastně architektku Pavlu Krásovou, která s náma teď spolupracuje. A myslím, že se to trefilo, že to bylo potřeba, a když budete dělat konkurs do nějaké
nějaký prostě tyto reklamní agentura, cokoliv, prostě tak tam projdete něčím takovým. A prostě nás mrzelo, že se to dotklo, že jsme pochopili některých lidí s tím, že to uráželo, že se na nějaké takové věci chceme ptát. My jsme tě nechtěli někoho urazit, my jsme chtěli prostě, aby na ten inzerát odpověděli lidi, kteří to přijde zajímavý. Pro ty, kteří to bylo moc zdlouhavý nebo složitý, tak prostě nepřišli a to je v pořádku, my jsme nerozuměli. No, to vypadá, že jen takhle skicujeme, ale vlastně ta práce je velmi jako systematická, detailní a bez třeba dodržování termínů. My máme zakázané nocovky, to je, prostě nejděláme v noci, protože ty výsledky po té noci nejsou hodný a to, jak vypadá ten člověk, taky nevypadá dobře. Takže prostě jsou tam opravdu jako pevný pravidla, které ale zajišťují ve finále pohodu té práce. No, a my stejně jako v pohodě bavit s těma inženýrama, tak jsem v pohodě prostě komunikovat pak s lidmi, kterým se stane naší práci a normálně žijí vedle té architektury. Takže myslím, že to není tak složitý, jenom možná my jsme to tak jednoznačně napsali, že to vedle těch jiných inzerátů vypadalo jinak. Nemysleli jsme to vůbec nějak nabubřele nebo zle. Právě jsme chtěli najít toho ideálního člověka k nám jako do týmu, do party. Je to o těch lidech, jako s těma klientama, jak to se ptala, jak si vybírám, prostě my si potřebujeme, jsme si sedli, že jo, když vyberete člověka, který pak v tom týmu bojuje a není to souhra, tak je to zdržení všech stran a tohle to je strašně těžké na tom pohovoru vychytat, takže jsme se snažili vlastně co nejširší škálu těch dotazů dělat. Tak poslední dotaz. Já nevím, jsem chtěla zeptat, jak jste mluvila o tom domě, co jste si navrhoval vlastně sobě. A mluvila jste o tom, že to chvíle napadlo i boj, tak jestli zpětně byste do toho šla znovu, jako jestli vám to vlastně se dalo, nebo už byste to znovu vlastně napakovala. Jo, určitě by do toho šla. No, já jsem říkala, tam jednou jsem měla, to byla fakt druhá škola. Jo, po tom, co jste tady, nebo kdekoliv jinde na fakultě, tak najednou, my jsme to i tak nebyli, protože si třeba David rozhodl stavit ten červený dům. Potřebovali jsme jako si zažít ten materiál, tu hmotu, protože na škole to jsou většinou papíry. Jo? Nic vezem, je to potřebná, důležitá fáze a my jsme strašně cítili tuhle tu druhou školu jít do té hmoty. No? A to nám dalo strašně moc a jakoukoliv realizaci. Potom vlastně, když jsme měli takový hostovský semestr v Liberci jako vedoucí ateliér, který tam vždycky funguje na jeden semestr, tak jsme právě zvolili to, že ty studenti sami museli něco postavit, navrhnout a postavit, protože to je, a vlastně ještě si zajistit jako takhle velmi rychle na toho povolení a souhlasí správy místní. A prostě mám jako ohromnou školu. Ne, že by se takhle jenom mělo učit, ale jako jedna ze zkušeností je to. Nebude dotaz, to bude jenom takový předvánoční malý zažertování. Sice, když jsem sloužil na vojně, a to už vlastně ta generace už nezažije, tak jsem měl za kamaráda akademického malíře, čili absolventa UMPRu, a vlastně také se vlastně formují architekti. A tady to byl malíř, který prostě měl byl úspěšný, prodával prostě obrazy moderně od slušný ceny i směr zachvat. Ja, takže když jsme spolu sloužili v tom objektu, v těch kasárnách, bylo tam víc inženýrů taky, než samozřejmě takto profilovaných Němců. Tak jsme se ráno potkali, jsme se navzájem pozdravili. A mně bylo typický, že když vlastně potkal někoho s inženýrem, tak povídá nazdar inženýre, odmlčel se a dodal basketbalista. A tak když potom jsme seděli u vína, tak jsme říkali, hele, to nám musíš vysvětlit, proč ještě tam je ten dovětek basketbalista. A on má to vysvětlit. On říkal, já vycházím z pravděpodobnosti, že když se sejde 6 inženýrů, tak dají dohromady relativně slušný basketbalový mančat. To je vše. Přeju hezký Vánoce. Děkuji za krásné zakončení přednášky. Děkuji Lence za
perfektní odpovídání na dotazy a za skvělou prezentaci. A nevím, jestli pan profesor nemá závěrečné slovo. Nemá. Takže děkuji moc, že jste přišli a těším se na příští semestr na pokračování.